Posloucháte Rozum do kapsy. To nejdůležitější z nejlepších knih. Stručně, prakticky a bez zbytečné omáčky. A teď jdeme na to. Vítejte u shrnutí knihy Bohatý táta, chudý táta od autora Robert T. Kiyosaki. Úvod do knihy Bohatý táta, chudý táta. Kniha Bohatý táta, chudý táta není klasickou učebnicí financí. Je to osobní příběh, zkušenost a zároveň průvodce, jak přemýšlet o penězích úplně jinak, než nás většinou učili doma nebo ve škole. Autor Robert Kiyosaki zde popisuje svůj život mezi dvěma odlišnými světy. Světem chudého táty, svého biologického otce, vzdělaného, pracovitého, ale finančně limitovaného muže, a světem bohatého táty, otce svého kamaráda, podnikatele, který rozuměl tomu, jak peníze fungují a nechával je pracovat pro sebe. Tato kniha se stala světovým bestsellerem, protože nabízí něco, co v tradičním vzdělání často chybí. Finanční gramotnost. Kiyosaki v ní pomocí jednoduchých příkladů vysvětluje základní rozdíly mezi tím, jak přemýšlejí bohatí a chudí. Nejde o výčitky ani o dogmata, ale o změnu pohledu. Učí nás, že klíčem k bohatství není vysoký plat, ale způsob myšlení a schopnost budovat aktiva. Zároveň nabourává mnohá zažitá přesvědčení. Například to, že dům je investice, že musíme tvrdě pracovat celý život, nebo že bezpečná práce je tou nejlepší volbou. Namísto toho ukazuje, jak lze být finančně svobodný a že cesta k tomu vede přes učení, podnikavost a odvahu vystoupit ze zažitých kolejí. Klíčový bod 1. Bohatí učí své děti jinak než chudí. Základní myšlenka tohoto bodu je jednoduchá, ale zásadní. Rozdíl v myšlení mezi bohatými a chudými začíná už ve výchově. Robert Kiyosaki vyrůstal mezi dvěma odlišnými přístupy ke vzdělávání. Jeho biologický otec, kterého nazývá chudý táta, byl vysokoškolsky vzdělaný, měl stabilní zaměstnání a věřil v hodnotu tradičního školství. Vštěpoval mu, že klíčem k úspěchu je dobré vzdělání, práce na jistotu a stálý příjem. Naopak, bohatý táta, otec jeho kamaráda, byl podnikatel a investor, který mu radil: nepotřebuješ pracovat pro peníze, nauč se, jak fungují a nech je pracovat pro tebe. Bohatí rodiče své děti učí, že nejde jen o vydělávání, ale o budování aktiv a investování. Učí je chápat podnikání, hodnotu peněz, jak fungují daně, proč je důležitá finanční nezávislost a co znamená cash flow. Místo, aby jim říkali, najdi si dobrou práci, vedou je k otázkám jako, jaký problém mohu vyřešit, nebo jak mohu vytvořit něco, co přináší hodnotu. Tento rozdíl ve výchově má dlouhodobý dopad. Děti, které se naučí myslet jako vlastníci, mají větší šanci stát se nezávislými, protože si budují mindset založený na tvoření hodnot, nikoli jen na výměně času za peníze. Zásadní myšlenka? Finanční úspěch nezačíná na účtu, ale v hlavě. A nejlépe už od dětství. Klíčový bod 2. Finanční gramotnost je klíčová ke svobodě. Mít hodně peněz neznamená být bohatý. Pokud nevíte, jak s penězi zacházet, můžete je stejně rychle ztratit, jako je získat. To je hlavní poselství druhého klíčového bodu knihy. Robert Kiyosaki v knize opakovaně zdůrazňuje, že skutečný rozdíl mezi bohatými a ostatními není v příjmu, ale v chápání toho, jak peníze fungují. A tento rozdíl vytváří právě finanční gramotnost. To znamená schopnost rozlišit mezi aktivy, věci, které vám přinášejí peníze, a pasivy, věci, které vám peníze berou. Zatímco většina lidí si myslí, že jejich dům je aktivum, Kiyosaki ukazuje, že pokud z něj nemáte žádný příjem, napři pronájem a jen platíte hypotéku, údržbu a daně, jde o pasivum. Stejně tak nové auto, které rychle ztrácí hodnotu, nebo dovolená na dluh. Bohatí se naopak soustředí na nákup aktiv, třeba investičních nemovitostí, akcií, podnikání nebo digitálních produktů, které generují příjem bez přímé výměny času za peníze. Finanční gramotnost tak není jen o znalostech, ale o schopnosti rozhodovat se správně, když jde o vaše finance, a vyhnout se zbytečnému zadlužení, slepému utrácení nebo spoléhání na jediný zdroj příjmu.
Zásadní myšlenka. Svobodu vám nedá výplata, ale porozumění penězům. Klíčový bod 3. Nepracuj pro peníze, nech peníze pracovat pro tebe. Tato věta zní jako klišé, ale v kontextu knihy Bohatý táta, chudý táta se stává jedním z nejzásadnějších principů finančního myšlení. Většina lidí celý život pracuje pro peníze, tedy vyměňuje svůj čas, energii a dovednosti za výplatu. To znamená, že jejich finanční situace je přímo závislá na jejich schopnosti pracovat. Pokud onemocní, přijdou o práci, nebo se rozhodnou zpomalit, přestanou mít příjem. Bohatí se však snaží vytvářet systémy, ve kterých peníze pracují pro ně, i když zrovna spí nebo cestují. Jak to dělají? Budují aktiva, podniky, investice, nemovitosti, akcie, duševní vlastnictví, která generují pasivní příjem. Namísto toho, aby si koupili nový telefon hned po výplatě, raději investují peníze do něčeho, co jim v budoucnu přinese další peníze. Důležité přitom není, kolik vyděláváte, ale co s těmi penězi uděláte. Lidé, kteří přemýšlejí jako bohatý táta, se snaží co nejdříve vymanit z kolotoče výplata, výdaje, výplata, výdaje. A místo toho staví finanční základnu, která pracuje za ně. Zásadní myšlenka. Nechcete být otrokem peněz. Chcete být jejich majitelem a šéfem. Klíčový bod 4. Škola nás nepřipravuje na skutečný finanční život. Školy nás učí číst, psát, počítat a občas něco o přírodě nebo dějinách. Ale jak zaplatit daně, jak fungují úroky, co je to cashflow nebo jak investovat, to většinou nikdo neřekne. Robert Kiyosaki v knize ostře kritizuje tradiční školský systém, protože se podle něj soustředí na získávání dobrých známek, ale ne na získávání skutečných dovedností pro život. Škola vychovává zaměstnance, lidi, kteří poslouchají, pracují podle zadání a nevybočují z řady. Jenže v dnešním světě to nestačí. Potřebujeme umět přemýšlet samostatně, rozhodovat se, nést zodpovědnost a hlavně rozumět penězům. Finanční vzdělání podle Kiyosakiho není luxus, je to základ. A právě proto, že ho většina lidí nikdy nedostane, žijí pak v dluzích, ve stresu a ve strachu z budoucnosti. Ne proto, že by byli líní nebo hloupí, ale proto, že jim to nikdy nikdo nevysvětlil. Bohatý táta říká: škola tě připravuje na to, aby pracoval pro někoho jiného. Já tě naučím, jak mít kontrolu nad vlastním životem. Zásadní myšlenka. Diplom není zárukou bohatství. Finanční gramotnost ano. Klíčový bod 5. Odvaha, zodpovědnost a neustálé učení jsou základem úspěchu. Robert Kiyosaki tvrdí, že bohatství není jen o penězích, je to způsob života, rozhodování a přístupu k riziku. Jedna z největších chyb, které lidé dělají, je, že se bojí udělat chybu. Škola nás učí, že chyba je selhání, ale v reálném světě je chyba zkušenost a zkušenost je klíč k růstu. Úspěšní lidé mají odvahu zkoušet nové věci, vystavují se riziku, učí se z neúspěchů a jdou dál. Nečekají, až někdo jiný vyřeší jejich život. Přijímají zodpovědnost za své rozhodnutí a budoucnost. Kiyosaki také neustále zdůrazňuje význam osobního rozvoje a celoživotního učení. Bohatí lidé čtou knihy, chodí na kurzy, učí se od mentorů a investují do vlastního myšlení. Protože čím víc víte, tím lépe se rozhodujete. A to se přímo promítá do vaší finanční situace. Být bohatý neznamená mít štěstí nebo být vychytralý. Znamená to mít odvahu riskovat, nést důsledky svých kroků a učit se každý den. Zásadní myšlenka. Bohatství začíná tam, kde končí výmluvy a začíná odpovědnost. Závěrečné shrnutí. Bohatý táta, chudý táta není jen kniha o penězích, je to kniha o změně myšlení. Robert Kiyosaki nám na příběhu 2 otců ukazuje, že finanční úspěch není otázkou výše platu, ale přístupu. Zatímco chudý táta věřil v jistotu, výplatu a prestižní titul, bohatý táta vsadil na podnikavost, aktivní myšlení a schopnost vytvářet hodnotu. Hlavními pilíři knihy jsou finanční gramotnost, pochopení rozdílu mezi aktivy a pasivy,
odvaha podniknout první krok a neustálé vzdělávání. To vše vede k jedinému cíli, finanční svobodě a kontrole nad vlastním životem. Kiyosaki v knize opakovaně ukazuje, že bohatí se nerodí, bohatí se stávají. A cesta k tomu vede skrze odpovědnost, disciplínu a ochotu učit se nové věci. Škola vás možná připravila na zaměstnání, ale na bohatství se musíte připravit sami. Praktický příklad. Začněte sledovat svá aktiva a pasiva. Pokud si z knihy chcete něco hned odnést do praxe, udělejte jednu jednoduchou věc. Vezměte si papír nebo otevřete poznámky v telefonu. Napište 2 sloupce. Aktiva a pasiva. Do aktiv napište vše, co vám pravidelně přináší peníze. Například nájem z bytu, investice, podnikání, dividendy. Do pasiv napište vše, co vám peníze bere. Hypotéka, leasing, spotřebitelské úvěry, auto, které jen stojí v garáži. Podtrhněte jednu položku z pasiv a napište si k ní otázku. Jak bych mohl tuhle věc přeměnit v aktivum, nebo se jí zbavit? Tímto jednoduchým krokem začnete myslet jako bohatý táta a přesně o to v téhle knize jde.